No byla jsem překvapena, že mě někdo zve do nějakého prostoru, kde přece jenom budou nějaký lidi, ale já běžně točím teďka i při této situaci, takže jsem byla ráda, že si s Honzou popovídám. Nevím, které z témat si vybral, ale tipla bych si, že se bude ptát na muziku, na divadlo, na soukromí, no, nechám se překvapit, ale těch témat je dost, něco vymyslím. Jo, já bych vlastně chtěla vědět, jak je velký jeho syn. To už ne, to si nepamatuju, nemůžu to spočítat. Ne? Já tu dceru dneska budu mít v kapele. Tak pro nás je to i šance tu naše seskupení rodinná fůze, což je taková věc, která je vlastně poloamatérská pro mě. Já to nemyslím úplně vážně. Ale baví nás to, takže uvidíme, jak to přijmou televizní diváci. Trému jsem měla dneska ráno od 6 do 9. A to jsem si říkala včera večer, že se vyspím, dobře. Že mám volný dopoledne, tak jde pak 6 hodin už na mě blikal takhle kraus. A takže trému teď nemám.